Opět se svým adventním kalendářem a jdeme na políčko 5. Peťku jsem tady zahlídla už včera a hrozně se na ní těším. Je to zase něco těžšího, takže si myslím, že to zase bude maslíčko a doufám v to. A vypadá to nadějně. A je to pan perníček, ježiš, to je tak strašně roztomilý. Takže konečně prostě jsme opravdu už blíž k Vánocům. Mňam. Došla jsem si pro lžičku a to. Já to teda trošku promíchám. A jdeme na to. Mňam. Je fakt jak prostě perníček. Prostě fakt, když sníte prostě perníček. Tak to je mega skvělý. Výborný, jsem ještě víc nalazená na Vánoce. Takže zase zítra.